pozor a vpravo, po druhé, vlevo, po druhé, vpravo, po druhé a pak se to natřásejte, napadete výborně. Prostě všechno, co se dělá v hotelu, to se tam naučíte. No a na gymnáziu se dělá tak všecko, a co potom, jaký máte plán potom? Ještě nevíte. Tak si to rozmyslete, já vám blahopřeju, kluci, dostanete dohromady jednu komponieru, protože jste taky měli stejný počet, až vždycky vám stejně holky sní a voliči si zasloužili někož nějak, ne? Jo, tak. Tak, kluci, máte tady maminky, že bychom jim zamávali? Někde jo, ale tuším. Ahoj, mami. Ahoj, mami. A maminka tady přímo dokumentuje. Tak, pánové, v které sedíte lavici na tom Gimplu? Úplně vzadu, s tím. Já jsem taky vždycky seděla vzadu, ale světla jsem po tu lavici vždycky tuhý boj. Já jsem celý týden chodila pozdě do školy, celý školní rok jsem chodila pozdě do školy, ale 1. září jsem tam jednou seděla už 31. srpna. Ten, co se taky schovával v té zadní lavici a je to pán? Michal Kučera. Michal Kučera, škola? Byla třída? 2C. Takže vítěz je z 2C. Pane vítězi, víme už o vás, že studujete gymnázium. A co děláte, když zrovna nestudujete? Snažím se odpočívat počkově. Odpočívat. Máte nějakého koníčka? Co zpíváte? A ti pánové za vámi, co se vám tak jako škodolibě smějí a říkají si ještě, že to nepadlo na mě. Pánové, padlo to i na vás, protože to je druhá část odměny. Pojďte dopředu, pojďte zpátky ke mně. Vítěz nám vybere nějakou známou slušnou píseň. Známá slušná píseň, čím bude známější, tím více pomocníků se tady naskytne. Takže co dáme? Co dáme, víci? Známou slušnou.
No, skákal pes jednoznačně vede. To je skoro. Tak, co dáme? Vítězí, co dáme? Skákal pes přes zelenou louku. Šel za ním, myslím, na fotbal. Všichni naraz, pojďte blíž. Jo, pejsku. Už? Co já? Že jsi tak skákal. Já přeji bych vám. Nebyl sám. Jako skákal dál. Zkusíme ještě třetí, zblokovat, plavu, luk a řežu hlavu, plavu, luk a řežu hlavu, pravá ruka, levá ruka. A sklate, pravá kope, šlavá pša, levá kope, pravá kope. Výborně. Kdo má málo místa, udělejte ještě jedno kolo uprostřed. Kdo má málo místa, ještě jedno kolo uprostřed. A počkáme si na hudbu a vydržíme, i když se trošku ta hudba zrychlí. A jde levá, jde pravá, jde šlápša, levá, jde pravá, jde šlápša, levá, jde pravá, jde šlápša, levá, jde pravá, jde a záde, levá, jde pravá, jde šlápša, levá, jde pravá, jde šlápša. Zatím výborně, ale bude hůř. Už je tady první náznak zrychlení. Levá kope, pravá kope, šláp, šláp. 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 Jste slavná, tak jak se vás všichni znají. Ospíšilová.
Alžběta Pospíšilová. Nudle, co toto je? Aha, tu jsou nějaké papírové ruličky, korále, karty. Slečno, umíte hrát karty? Já doufám, že jo. Jaký hrajete? Žolíka, kanastu? O, žolíka. A vy jste z jaké školy? Gymnázium Velké Meziříčí.